Výrobky, které dříve vydržely generace, se dnes rozbíjí krátce po uplynutí záruční doby. A přestože jsme bývali národem kutilů, tak dneska servisů i opravářů neustále ubývá. Současně nastavená ekonomika nás nutí koupit nový výrobek a ten starý končí zbytečně na skládce. A proto jsme vytvořili web opravárna.cz, který jednoduše propojuje servisy a opraváře s našimi zákazníky. Umíme tak zákazníkům jako jediný v republice pomoci se vším, co opravit lze. Od zašití kalhot po opravu rozbitého displeje u mobilu. Chráníme tak životní prostředí a šetříme nerostné suroviny. Teď chceme myšlenky opravárny dostat co nejvíc mezi lidi, a tak spouštíme projekt Opravme Česko. Chceme být vidět na sociálních sítích a internetu, po českých městech i v médiích. Chceme vám prostě ukázat, že výrobky opravit lze a že to má smysl. Kromě propojování již existujících servisů a opravářů po celé republice, chceme do oboru přilákat nové lidi a dát všem dostatek práce. Společně se stejně smýšlejícími lidmi, kvalitními firmami i opraváři chceme bojovat proti levným neopravitelným šmejdům. Podpořte nás na Hithitu, kde na vás čekají zajímavé odměny od triček a mikin přes slevy na zadávání zakázek až po účast na našich opravárenských a vzdělávacích akcích.